Magnesia Litera, nominace. Josef Hrdlička, Předkové kostí. Hlavním tématem autorovy lyriky je pomíjivost. Promyšlená a sevřená sbírka přináší melancholii a smutek. Fosílie. Světlo skrz žaluzie dopadá do tvaru ještěřího ocasu. Na cihlovou dlažbu kladu bílý papír. Pomalu zvedám, až se hroc obratlů tkne mého hrdla. Jediné mávnutí a hlava odletí, nebo jen z hrdla neznámý výkřik. Zda kniha vyhraje, sledujte 10. dubna na Artu.